Dovolte, abych... Je tady pan Odvárka? Je tady pan Odvárka. A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Simona Krajinová a Ivona Maléřová. Pro nezaujatého diváka možná bude překvapením, že Simona a Ivona jsou sestry. Ano. Pokud byste to náhodou nepoznali. Že jo? A jak daleko jste od sebe vzdálený věkově? Chvilku. Chvilku? Chvilku? Jako jste dvojčata? Skoro. Jo? Ne, o kolik? Asi o 2 roky? Ne, o 5,5. O 5,5, to je hodně. Ne, to je chvilka. No tak my jsme po 3,5, tak v rodině a 5, to už je vlastně u mě ta obgenerace, jako sourozenecká. No, ale tak Simonu všichni vědí, že je modelka, už tady xkrát byla. Ivona je někoho zajímavá, protože tak často tady nebyla. A vy tak moc nechodíte, že? Ne, já jsem právě chtěla už odejít. Jo, tak chtěla odejít. A proč? Tak jsem nervózní, nejsem na to zvyklá. No, ale to nic, jste zvyklá sedět na gauči? Moc ne právě. Pro mě já bych ti doporučoval ho prvně uplatit, aby byl na tebe hodný. Jo, prý jsem vám měla dones dárek. Tak dobře. My máme dárky pro vás. Dobře, to jste hodný. Jo, pak budete na nás hodnej, prej. Jo, to tak je, záleží na tom dárku, někdy se to může zrušit. Vidíte, abyste byl stále mladý, takže jsem vám donesla moje bambucké máslo. Máslo? Ale nejíst, prosím vás. Bambucké? Ano. To vůbec neznám, co to je? To je něco na zpomalování stárnutí. A vy jste starší? Já jsem ta starší. No já se ptám. Je dobrý, že jste to nepoznal. Nepoznal. To bude tím. Já jsem nebývale zdvořilej. No. No tak starší sourozenec, aspoň jak to já znám, je starším sourozencem celý život, ne Simono? Ani ne. Myslím, že jsme to krásně vyrovnali tím bambuckým máslem. No ale jak jste to měli, tak Simona ale poměrně brzo vypadla tady z Česka, že jo? Tak jak jste to měli s tím odloučením? No, tak já jsem to tenkrát tak moc jako nevnímala, protože já jsem si zadělala na jiný život trošku, jsem otěhotněla, když moje sestra se vydala na kariéru, takže i to byl ten důvod, proč jsme se vydali každá jinou cestou. No a to odloučení jsme tenkrát ještě tak moc dramaticky nevnímali právě, protože jsem měla dost svých starostí, ale až později mi došlo vlastně, všem nám později došlo, že vlastně ségra vyletěla z hnízda někam hodně daleko, protože tenkrát to bylo za komunistů. No právě, takže, no tenkrát. Takže, a kolik vám bylo, Simon? 16. 16, no, to bylo brzo. To bylo ještě mládě. No, ještě. A ono za komunismu to bylo obzvlášť traumatizující, protože jaksi nebyly ty možnosti, co jsou dneska, kdy se všichni můžou vidět pořád svým způsobem. A tenkrát i telefon byl drahý. Já jsem vždycky volala každou neděli z budky, pamatuješ? No. Ano, a já si pamatuju, že vždycky z každého místa mi poslala pohlednici. Jo. Že to nebyly žádné SMSky. No, takže by se měla doma všude pleny a pohlednice. Vyloženě. A bylo mi jako moc fajn při pohledu do postýlky a při čtení pohledu z New Yorku, jak to tam je, naprč, že tam je moc lidí, ale že jinak si to užívá a tak dále. Nebo z Mauricia, nebo vlastně z míst, kde jsem nikdy nebyla. Nemyslela jsem si, že vůbec tam někdy pojedu, ani jsem je nikdy neviděla v televizi. No ale když jste byla o 5 let starší, tak jste jí měla trošku na starosti, Simonu, ne? No, tak trošku. Jsem jí měla jako docela dost na starosti. Takže ono to tenkrát, asi nevím, jestli to je model ještě dneška, ale máma si vlastně porodila druhý dítě a to první se stala tak trošku máma. Jo, takže no to je ale normální, ne? Bylo to pohodlný, že ségra musela chodit se mnou non-stop všude, nebo jo, ano, byli takhle. Dokonce i na rande se mnou musela chodit, takže no protože to byl takový jako blbej věkový rozdíl, že jo, když mě bylo 6, jí bylo 12, takže já jsem byla ještě malá, holka jsem tahala toho kačera a ona už měla jakoby už měla tu pubertu a začala se rozkoukávat a tak samozřejmě nechtěla chodit s malou holkou s kačerem na rande. No, ale je a když jí bylo vlastně 18, mě bylo 12, už měla ty kluky.
A já jsem chtěla chodit na ty rande taky, takže... Jo. A máma většinou se nás chtěla zbavit obou. Takže řekla, hele, vem tu Simonu s sebou. Takže ona se chtěla líbat za stromem s nějakým frajerem. No, já jsem tam stála s tím banánem. A čekala jsem, nebo s lízátkem, a čekala jsem, až se to líbá. Takže jsem jí hrozně štvala, takže se mě vždycky chtěla zbavit. Takže to byl takový blbej věkovej rozdíl, že jsme se jako nenapojili na sebe. No a taky to je tím, že jste byli holky, tak to je trošku stejný, protože já měl staršího bratra, ale pak ještě starší sestru a ta už byla o tolik starší, že už to bylo dobrý. Ta byla teda o 7 let starší, ale to už bylo jako blíž k těm rodičům a byla to holka, tak tam se to líp jak si srovnalo. Protože tam mě třeba už 10 dovolila 2 cigarety denně a tak. Počkej, já jsem měla jakoby zase výhody v tom, že třeba si pamatuju, dávali tenkrát pomádu v kině a samozřejmě to bylo nepřístupné. Ano, to znám. Ten... A já si pamatuju, jak Segra se jakože chystala s holkama, ty šminky, ty vlasy si dělali, jako ta Olivie, jo, že jdou do toho kina. A já jsem seděla, brečela jsem a ona tak jako za mnou přišla a říká... Já už jsem tam, pozor, já už jsem byla asi po desátý, po desátý na tom kině, na tom filmu. Jako viděla jsem ji asi 13krát. Jo. A po desátý jsem si řekla, že by to mohla teda vidět i moje sestra. Ale jelikož měřila 1,10 m, tak jsme jí půjčili máminy boty. A to znám, vysoký. Tak se tam šlo, tam byly ty dozorci. My jsme, ano, ale tam, dali ano, jsme to, dali jsme to. Stál tam pán, který jako vybíral vstupné, tenkrát stálo kino 10 korun, si pamatuju. No a samozřejmě hlídal, kdo už může a kdo nemůže do kina. Tak jsme s kamarádama ji prostě zvedli nahoru a dělali jsme, že je strašně dospělá, měla paruku na malovaný rty a normálně to prošlo. A byl to úžasný zážitek a od té doby se mi začala mít i ráda. A může se ta paní Jivona, co vy děláte teda, profesi, jakou děláte? Já jsem se bála, že se mě zeptáte, protože já nikdy nevím, jak to mám uchopit. Ale všimla jste si, že jsem si počkal. Jo, tak mohla bych říct, že dělám na poště. A to byste mohla to teďko, to znamená, to je krátkodobý teďko. No. No, ale tak jako... jsem se bála, že si mě zeptáte, kolik stojí známka, nebo tak, to nevím. Ne, to ne, ale vy tam děláte nějakou ekonomiku, nebo ano, co, ano, že jo? Ano, ano. Konkrétně dělám vedoucí týmu ekonomiky provozních činností České pošty. Tak byste mohla mít ten dobrý vhled do toho, proč je ta pošta na tom tak blbě? To bychom nerozuměli. Já jsem o tom dneska mluvil s tou mojí pošťačkou a ta mi říkala, že to řídí idioti. Říkala mi, že bude chodit už jenom se jednou za 3 dny. Pre. A říkala, oni nám furt říkali, že když budou datové schránky, že to ubyde, neubylo to. A říkala, spousta důchodců datové schránky mít nebude. A nedávno říkala, že jí říkal pán, že mu přišlo do datové schránky zpráva, že mu přijde pošta. Tak, ano, to tak nějak asi to bude. Jo, stane se to. Já mám asi 5 datových schránek, protože ty máte i proti svý vůli, to nevím, jestli víte, to když jste v nějakých organizacích nebo tak a oni založejí, tak vám hned založejí tu schránku taky, i v takových těch charitativních. Já mám asi 5 datových schránek. Jo, já mám jednu, stačí mi teda. No ne, já mám jednu jako svoji fyzickou a pak mám tadyhle v tom spolku a tadyhle v tom a takhle. A vždycky přijde, máte novou datovou zprávu v datové schránce a zjišťuju, v který schránce. A co mám za zprávu? Jediné, na co je to dobrý, jsou pokuty. Jo, tak... To tam přijde rovno, ať to zaplatím, ani se neptají na nic. A... Těch tam chodí hodně. Hodně, no. No a čím to je, že to jako nejede, nebo co? Tak pošty je míň, ale balíčku je víc, ne? Já nevím, co vám mám na to říct, no tak jako, protože ještě bych byla ráda, kdybych šla příští týden do práce. Prosím vás, zas na tom tak nelpěte, ale člověk. Vás vezmou jinde, no. Tak třeba. No, ale pak byli jste spolu někdy takhle v cizině, si jak si užijete jenom tak sestry? Byli, no. Jo. Já jsem se Segru brala hodně sebou pak na cesty. Jo, takže i na přehlídky? Jo, všude. Ano, já jsem si zažila úplně neskutečné záležitosti, jako přehlídku Paco Rabanne, si pamatuji. A první můj výlet do Paříže, to jsme byli sami dvě, to bylo nádherný. Jsem zírala, co Segra vlastně dokázala, protože do té doby mi přišla taková hodně jako dítě, jo, vedený za ručičku mojí mámy, že? Mám, takže, takže taková jako nesamostatná mi přišla strašně. No a pamatuju si, když mě teda pozvala poprvé do Paříže, tak jsem nestačila koukat, že v tom velkém světě nejenom, že uměla perfektně mluvit, ale znala spoustu lidí a dokázala se tam otáčet, jezdit autem, takže jako by tam byla doma a to tam nebyla ani rok, že? Rok, dva, takže to jsem fakt jako zírala a říkala jsem si teda, jak jsem se spletla z takového kuřete, jako
vlastně dozrála taková jako silná žena. Jo, i v takovém brzkém věku, takže... No, ale tak vy o sobě říkáte, že byste na to neměla tu kuráž, že to vám není vlastní tenhle svět. Jako to předvánění moc. Já i teď jako, jo, mi teď Segra říkala, že když budu nervózní, si mám představit, že jsou všichni tady nazí. Takže jsem taková jako... Že, máte, že si máte představit, to máte, Simono, zajímavý já recept. Já teď vás... Jako já to je právě... jediný, co by mě znervóznilo, jako... Tak jsme na tom teď stejně, ale jako představuji, se moc vás nevnímám, pravda. Ale to jsi ale... neměla říkat. To jsi neměla říkat. To mě je líto, že musíte podstoupit takový utrpení. Mě taky, já to nebyla úplně moje dobrá, jako dobrovolná vůle. Ale to je rada smrtená, představuji si, že jsou všichni nahý, to tě uklidní. Jo, pravda. To vás uklidní. To by rozhodilo teď. Jako, Šmária, to mě přijde do zhrůzu. To tak říká. Jo, tak nesmíte mě úplně chytat za slovo, prostě ano, jako. Nejsem takový ten předváděcí se typ a trpím trémou, byť to tak nikdy nevypadá, takže představa, že bych ještě něco někde moderovala, no tak to by byl plný konec. Ne, tak to samozřejmě nemůže každý dělat. Ne, ale tak ono... ono taky, když pak někam přijdete a furt si představujete všichni nahý, tak se z toho můžete i zbláznit. Protože nakonec řeknete, sundejte ty hadry, co děláte. To máte, Simono, zvláštní recept, teda opravdu. To jsem ještě neslyšel. To jsem ještě neslyšel. Já to pořád myslím prostě, tak jsem to musela říct. No tak já o teďka taky, co jste to řekla. No. Co jste tamhle představili jednoho pána, ani nechci ukázat, kterýho. No. Jsem v životě tuhle metodu. Naopak jsou takové metody, že jako nevnímáte, nesoustředit se na jednotlivý typy. Jo. Ale představ si, že jsou všichni nahý, to tě uklidní, to jsem ještě neslyšel. Já teď právě nevím, jestli to nebyl podraz. To mě právě ještě nemělo znervozit. No, ale snažím se intenzivně dívat na svého muže, jenom může to být v klidu. Máte tady muže? Jo? Mám, no. Jo. Takže pokud jde o tohle vystoupení, tak to mám schválil, jo? Jo. No nebo někteří to nemají rádi, ty muže, že to taky je pro ně to předvádění, nebo ty uzavřený dvojice nechtějí, aby někdo z té dvojice. Já jsem si svého muže vybrala hodně dlouho, takže jsem se vybrala úplně přesně tak, jak jsem chtěla. Jo, aby mi hlavně nic nezakazoval a aby mě ve všem podporoval. Jo, čili to je pražský jezulátko, jak ho popisuje. Přesně. Přesně tak. Jo, no tak to je důležitý. Tak to obě máte dobrý vztahy, ne svazky, partnerský, jako se vám povedlo. V tom jste jako vlastně byli vždycky nadaný. No, vždycky ne. Já jsem teď nadaná 3 roky asi. Jo, takhle ono to... Tak, no. Předtím to moc nešlo. Jo, tak proto to tak romanticky popisujete, no. Jo. Ano. Předtím to tak moc nešlo. Ne. Tak jako hledala jsem, že jo? No, kdo hledá, každý najde. Najde hned. Jako, tak si budeme povídat. Taky ta doba dneska je to uspěchaný všechno, že přesně. Jo? Tak člověk to zkusí, nejde to, no tak spěchá i nám. To tak přineste. Ale pak je pravda, že na druhou stranu třeba v tom oboru Simony, tam je to velmi obvyklý, a to Simona patří k takovým stálicím. Ale my jsme teď s Ivonou, Ivona vlastně poprvé fotila se mnou kampaň, velkou kampaň na Klenot. Já jsem vám mimochodem přinesla dárek pro vás i pro vaši ženu. Aha, říká se, že Klenoty nejsou hřích, takže doufám, že vás to neurazí. Co tam je? Takový symbolický dárek, no tak... Symbolický, to je škoda, no. Já mám rád jako veledary, no. Veledary, jo. Tak se omlouvám, tak příště. Jako mě můžete dát i diamant a tak. Já se neurazím. No, ale co jsem chtěla říct, že Ivona vlastně poprvé takhle fotila velkou kampaň se mnou. Mm-hmm. Že jsem na ní hrozně pyšná, protože vím, že byla nervózní z toho, jak říkala, že vlastně... A to byla kampaň na co? Na Klenoty. Na Klenoty? Ano. Že mě nevolali na to? Ne? No, můžeme říct příště, že bychom mohli udělat něco... No, řeknete něco, Klenoty, tak... mohli něco udělat do trojky. Jako myslím, my tři. S těma vašima představama o nahejch, hele... Promiňte, u vás se člověk až lekne, když tohle řeknete. No. Tak já myslela, že budete rád. No a tak to vás možná inspirovalo k tomu, že ještě spolu něco zkusíte? Tak se Segra říkala, že jo, no. Jo. V tomhle vám jako poroučí sestra trošku. Ne, my máme kontrakt na 2 roky, takže bychom asi ještě měli něco zkusit. Tohle budeme ještě dělat 2 roky, ano. Jo, no, tak to se vám teď hodí, když končí ta pošta. Vy byste mohli udělat kampaň s Bohem pošto. Ano, je to...
No, přišlo to v pravý čas, no. No, to udělejte. No, chcete si dát na sebe razítko Česká pošta? Začíná mi být vedro. Jo. Prosím vás, těch pár dní tam vydržíte, ne? Jo, to ještě zvládnu. Ne, to byste mohli udělat. Jako rozloučení s Českou poštou. A nějak vtipně, jako že jedete v balíku, nebo jako jít. Simona Krajnová, Ivona Maléřová.